Toto jsou Apple Vision Pro, první headset pro virtuální, rozšířenou nebo mixovanou realitu od společnosti Apple, které jsou hodně populární aktuálně za velkou louží, zejména kvůli tomu, že tam jsou podporovaný, u nás ještě pořádně ne. Ale to, co je podstatné, je to, že jsou tam oblíbený právě kvůli tomu, jak fungují, co umí, co dělají a co dělají lépe než konkurence. Tyhle ty brýle už jsme si u nás na kanále zrecenzovali. Je tady video asi 25 minut dlouhý, já jsem to tady měl na 24 hodin, doslova, teda aspoň to mi bylo řečeno, a pak se nám tady brýle ukázaly na další 2-3 týdny. A co bych to nebyl za správného recenzenta, kdybych si pořádně nevyzkoušel. Ale než abych vám tady znova říkal to, co už bylo řečeno v recenzi, tak jsem si pro vás připravil dneska 5+1 věc, co dělají Apple Vision Pro lépe než ostatní brýle. Číslo 1. Asi to nejpodstatnější, čím brýle vynikají oproti ostatní konkurenci, je systém. Společnost Apple už za mě hodně dlouho není takovým tím průkopníkem nových technologií, jako tomu bývávalo vždycky velká další věc představení třeba iPhone 1 a tak dále. Ne, že by neměli pěkné nové technologie, ale třeba Vision Pro kombinuje technologie, které už na trhu jsou, které už existují a které by podle mě dokázala dát dokupy každá další firma, která by se tomu věnovala s dostatečným budgetem. Nicméně Apple dokáže vždycky přinést něco na trh, co už tady nějakou dobu je, ale implementuje to po softwarové stránce tak, že to dokáže ovládat každý. Jednoduše, intuitivně, krásně, přehledně, to je to, co mám na nich opravdu rád. A to je za mě to nejpodstatnější. Já bych tenhle ten headset mohl vzít, dát ho babičce na hlavu a za 10 minut by ho dokázala používat jako já teďka. Takže za mě to nejpodstatnější je tady systém. Rozhraní, používání, všechno je intuitivní, všechno je na svém místě. Kam se podíváte, tam to funguje. Krásně vám to trekuje oči, trekuje vám to ruce. Nemusíte mít před sebou, můžete mít položený na klíně a tak dále. Všechno zkrátka funguje a to je na tomto skvělý. Je tak, když jsem poprvé zapl Zeldu na novém Switchi a řekl jsem si, OK, chtěl bych udělat tohle a mám to šlo udělat. Máte třeba otevřený dokumenty, podíváte se nalevo, říkáte si, hele, ten obrázek by se mi hodil tady vpravo do nějakého dokumentu navíc. Vezmete ho, přetáhnete ho, vložíte ho, funguje to. Chcete roztáhnout fotku? Pinčnete, roztáhnete, funguje to. Chcete se připojit k MacBooku? To je za mě nejvíc blown out věc. Podíváte se na MacBook a nad ním se objeví Connect. Kliknete a jste připojený. Všechny tyhle ty věci sice už fungují u jiných firem, třeba MetaQuest tohle to už nějakým způsobem zvládá, ale nezvládá to takhle jednoduše. Není to o tom, že byste jenom nasadili headset a všechno by fungovalo. Vždycky je to o tom, že si musíte stáhnout aplikaci, být na stejný ideálně Wi-Fi, mít stejnou iPinu, něco si tam připsat, vložit hesla, udělat nějaký účty a tak dále. Ne, tady jakmile to spárujete, tak to funguje. Druhá věc, která je za mě nejpodstatnější, tak je pass-through. Koukání skrze samotné brýle. Vy si je nasadíte a je to jako koukat přes okno, který má malou bříšku proti komárům. Je to neskutečně jemný, ostrý, krásně vám to prokresluje celý okolí. Vzniká menší ghosting u samotných pixelů, ale úplně minimálně. Vypadá to naprosto famózně. Já jsem si kvůli tomu dokonce koupil čočky, abych v tom strávil nějaký 2-3 dny, mohl fungovat a zažil to tak, jak si výrobci přáli, aby to zažívali lidi, a to ostře, sitě, perfektně a nádherně. Po té technologické stránce jsou brýle na úplné špičce, bodeď by ne, za přepočtu nějakých 85 000 korun, nicméně koukání se skrz ně je na úplně jiné úrovni než kdekoliv jinde. Třetí věc, konzumace obsahu. Fotky, videa, filmy, něco neskutečného. Pokud navíc vlastníte iPhone 15 Pro nebo Pro Max, tak můžete fotit spaciální fotky, tedy prostorové fotky, což znamená, že vy si stoupnete, vyfotíte si nějakou momentku a v tu chvíli se vám to spáruje s cloudem, nahraje se vám to a můžete to pustit v brýlích nebo to někomu poslat. Jste někde na dovolený, líbí se vám pyramida v Gíze, cokoliv. Vyfotíte to nebo natočíte video a člověk, co má Apple Vision Pro, tak si to může v klidu doma pustit a je to prostorový, vypadá to hrozně dobře. Je to mírně vystouplý k vám. Jak bych to řekl? Je to jako kdybyste si roztrhli vlastní realitu a koukli se oknem dovnitř a vypadá to naprosto senzačně. A je to zase o krok dál ke konzumaci obsahu než prostě klasické fotky a klasické videa. Kromě toho pouštění filmů, pokud máte Apple TV a máte zakoupený nějaký filmy, tak si můžete udělat sedadlo v kině, sednout si tam, pouštět si filmečky, stejně tak u dalších streamovacích služeb, co jsem bohužel nemohl vyzkoušet, ale koukal jsem na internetový videa. U nás stále platí to, že pokud nemáte americké číslo, nemáte americké Apple ID, tak se nepřihlásíte do App Store a nemůžete zkusit další aplikace. Ale s tím, co brýle aktuálně nabízí, tak se toho dá konzumovat opravdu hodně. A jak už jsem říkal, intuitivní ovládání, pokud chcete fotku zvětšit, roztáhnete si ji, přetáhnete si ji do strany, scrollujete si albíčkem a tak dále. Je to naprosto super. A tahle ta konzumace obsahu, není to samý, ale pokud chcete třeba s někým komunikovat, tak pokud si vytvoříte tu 3D personu, tak vidíte virtuální postavičku před sebou, to je taky prostorová a tak dále. Zkrátka, tahle ta konzumace v prostoru, těch 3D věcí,
i klasických filmů a klasických videí vypadá velice dobře. A navíc pokud si otočíte korunkou na straně a přesunete se třeba na měsíc, tak je to naprostá paráda. Čtvrtá věc je za mě propojení s MacBookem. A už jsem to tady nakousl. Velice se mi líbí to, že pokud jste na stejné síti, nebo pokud vlastně jste připojený na svůj účet, máte na něj připojený MacBook, telefon, Apple Vision Pro a tak dále, tak stačí podívat se na MacBook, klepnout na Connect, dostanete se do něho a v tu chvíli vám zase obrazovka, objeví se vám obrazka před váma a můžete si ji zvětšovat, posouvat, vytvářet virtuální plochy. Můžete na tom v klidu stříhat, projíždět další obsah. Vlastně pokud byste chtěli a připojili byste si nějakou střihovou kartu, tak si do toho vlastně můžete teoreticky připojit i nějaký herní zařízení a konzumovat obsah takovýmhle způsobem. Nicméně ta práce je zase na úplně jiný úrovni. Máte do toho ten pěkný pass-through, do toho vidíte to vlastní okolí a pokud si opravdu vytvoříte obrovskou plochu, tak stříhání videa za mě na tohletom zařízení v tomhletom režimu, s tohletou rychlostí, s tohletou intuitivností, naprostá paráda. No a tím se krásně dostáváme k bodu číslo 5 a to je práce s brýlema. Není to jenom o zábavě, není to o konzumaci obsahu, není to o konzumaci fotek, videí, různých filmů a tak dále. Není to jenom o hraní, je to i o té práci. A to je tady opět vytvořeno naprosto perfektně. Brýle si nasadíte, můžete si v Safari vytvořit několik oken a čerpat obsah na různých webových stránkách najednou, otevřít si dokumenty, otevřít si nějakou složku, stahovat si to, přetahovat si to, najdete obrázek, hodí se vám do článku, vezmete ho, přetáhnete ho, líbí se vám nějaký text, skopírujete ho, vložíte ho. Podíváte se nějaký video, skupujete si odkaz, přetáhnete si ho, vytvoříte si takhle prezentaci, cokoliv. Toto pracování v prostoru je naprosto jiný level, není to už jenom o malinkým 14-palcovým, 16-palcovým displeji, který můžete aktivně využívat najednou. Já nevím, jste třeba obchodník s akciemi, můžete si otevřít okno s akciemi, dát si ho nad monitor, na lednici si dát zprávy a tak dále. Všechno se vám to v tom prostoru uloží a v tu chvíli můžete začít svůj pracovní den a konzumovat obsah už při snídani a tak dále. Dá se s tím fungovat krásně i během běžného života. Akorát bych to netahal úplně na ulici, jak jste to viděli v těch různých videích. Na to není stavěný, ale ten váš prostor, tak to máte rozřazený, jak to máte udělaný a tak dále, si to pamatuje. A ta práce a to fungování v tom je zase o krok dál. No a ten poslední bod plus jedna je obecně to přivádění nových technologií na trh. Není to jenom o Apple Vision Pro, je to o tom, že už existuje nějaká technologie, která se vám může líbit, ale bohužel upadne v zapomnění, protože není integrovaná mezi ostatní zařízení a tak dále. A díky tomu, že si Apple vytváří vlastní zařízení, vlastní software, vlastní ekosystém, tak ty věci zkrátka fungují. Je to přesně o těch maličkostech, jako že nasadíte, vidíte Connect na MacBooku, připojíte se, vlezete si do fotek a automaticky tam máte synchronizované všechny vaše fotky, které jste udělali, včetně těch prostorových a tak dále. Je to o tom, že máte v Apple TV nahraný nějaký filmy, můžete si je tady pustit a všechno to funguje. Není to o tom, že byste museli něco nastavovat, něco předělávat, stavovat si aplikace, vytvářet si účty a tak dále. Všechno to zkrátka funguje a zrovna tady v tomto případě je to ukázkový příklad toho, že věci jako virtuální a rozšířená realita už existují několik let, vlastně tady několikátá vlna v tuhletu chvíli, ale díky věcem jako jsou Apple Vision Pro a tomu, co dělá Apple, si myslím, že tahle ta technologie teďka vstupuje do nějakého trendu, který se konečně rozvine dál. Takže za to bych chtěl Apple poděkovat. Tady bylo 5 plus 1 věcí, co zvládá Apple Vision Pro lépe. Ode mě to pro dnešek všechno. Napište určitě do komentářů, jestli jste měli možnost si Apple Vision Pro vyzkoušet, nebo co byste očekávali od dalších verzí. To by mě zajímalo asi nejvíc. Já nějakých pár svých nápadů mám, ale zajímalo by mě, jak si na to tváříte vy. Ode mě to všechno, mějte se krásně a zatím. Ahoj.